Kočičku. Tady to má po výbuchu nebo výbušnění. Tak to nám ale pravdu v tom, co je třeba dostat. Tohle to věc, ano. Kočínku. Dám ti, no. Ještě. Já jsem Jaruška. Já jsem Jiřinko. Ty jsi Jiřinko. No Jiřinko, no ty jsi krásná kočička. Ty jsi Jiřinka. Jiřinko. Jiřinko. Já jsem Jaruška. No. Ty jsi potvora. Ty jsi potvora. Ty jsi kotička moja. Joj, joj, no. Já jsem Jaruška a ty? Jiřinka, no dobré, no. Daj pusinku. Daj pusinku, Jiřinko. No dám ti ju, dám.